tak, že jdu do obchodu a jdu si koupit chleba za 30 korun. Zaplatím 30 korun. Jenomže problém. Co s tím? To znamená, že někde se musí sehnat 30 korun. Samozřejmě zaplatíme daně. Za daněma vybereme další 30 korun. S nimi něco provedem. Musíme to samozřejmě nějak nazvat, protože daně sami o sobě nic neříkají. Takže nazveme to dotacemi a těch 30 korun převedeme na dotace. Nyní, když máme titul dotace, někdo to musí převíst dál. Takže z těch dotací to předáme přerozdělovačovi a přerozdělovač s nimi provede co? No samozřejmě dokončí kolečko a předá to těm, kteří chleba vyrábějí. A ejhle, máme najednou 60 korun. Jenomže problém, co přerozdělovač, kde bere peníze přerozdělovač, teď se nebude dělat zadarmo. No tak uděláme další věc, dáme mu další peníze na výplaty a co stojí nakonec chleba? No to je mazaný. Nestojí chleba 60 korun, jak jsme si mysleli, ale 70. No to by chytrej nevymyslel. Takže chleba, který bychom normálně nakoupili od výrobce za 60 korun, díky dotací nás celkově stojí 70 korun. To je mazané. To je mazané.